Nacházíme se ve Svědomovské zahradě v Pětkovicích. Dneska budeme sázet olivu. Máme teďka vykopanou díru s otokovým kanálem proti vlhkosti a vodě, protože olivu musíme sázet do propustního substrátu. Na dno dáváme tady ten štěrk, aby jsme odvedli přebytečnou vodu, a budeme to míchat potom tím substrátem. Je to keramzit, perlit a rašelina odkyselená. Pak tady mám výčitou zeminu s kompostem mixlou a to všechno budeme míchat s původní zeminou, kterou máme tady v polečku. Tak, substrát mícháme 1:1, to znamená 1 lopata původní zeminy, 1 lopata píšitého substrátu s kompostem a 1 lopata substrátu keramzit, odkyselená rašelina a perl. To se všechno promíchá a dáme to do jámy. Olivovník máme na místě, byla to teda fuška, já blbec si zapomněl vzít trojnožku s kladkou, tak to šlo trošku hůř, ale ve dvou jsme to dali. Tak teďka ji jenom správně usadíme, uvážíme substrátem a mělo by to být hotový. Olivovník máme usazen v jámě a teďka jdeme obsypávat. Olivovník máme zasazený, už jenom domůčujeme vápencem, vápencovou drtí a máme hotovo.